Přeju ti krásný den, já jsem MG Fitman a vítám tě u tohohle videa. Co kdybych ti řekl, že se během sledování tohoto videa dozvíš, jak se zapojit do soutěže o PlayStation 5 a podmínky jsou extrémně jednoduchý. No a co kdybych ti řekl, že sledování mého streamu na kick.com/mgfitman získáváš body, za které si můžeš kupovat odměny v shopu úplně za free. Jenom za to, že koukáš na můj stream. Zní to skvěle? A já si myslím, že to je skvělý. Takže ještě než se vrhneme na to, jak vám řeknu, jak se zapojit do soutěže a co musíte udělat pro to, abyste dostávali body u mě na streamech, tak bych chtěl poděkovat všem, co používáte slevový kód mgfitman5 u Jimbeamu a taky všem, co používáte support the creator mgfitman ve Fortniteu. No a samozřejmě bych chtěl dále poděkovat i všem, co chodí na moje streamy, co mě podporujou, co si kupujou členy a tak dále a tak dále. Kdo mě nezná a je tady první u tohohle videa, tak bych se ještě představil, jsem MG Fitman a jsem hodně známý tím, že rád rozdávám lidem věci. PlayStationy, monitory, telefony, dárečky a tak dále a tak dále. Hodně lidí se mě ptá vždycky, Fitmane, proč takhle rozdáváš ty věci a proč tohle vlastně děláš? A já to dělám z toho důvodu, že rád dělám lidem radost a chci svoje diváky často něčím odměnit. To je vlastně ten důvod, proč jsem pro vás vymyslel tento shop, který je nabitej skvělejma věcma, který si můžete vybrat za to, že koukáte na můj stream. Já bych to asi neprotahoval a šel bych se rovnou podívat na to, co musíte udělat pro to, abyste získávali body u mě na streamu. Najel jsem teďko na kick.com/mgfitman, odkaz budete mít v popisu videa, takže je to úplně jednoduchý. První, co musíte udělat, je to extrémně důležitý, aby vám všechno fungovalo tak, jak má. Musíte jít na ten stream, vytvořit si účet, to znamená, musíte se tady přihlásit, musíte být přihlášený a tady někde budete mít srdíčko. Jo, když bys jsme se podívali třeba tady na stream tady toho cápečka, nebo cápečky, jsem nevěděl, je to ženská, tak tady musíte kliknout na tlačítko follow. Tím, že dáte follow, tak automaticky už byste měli získávat body, ale do chatu vám půjde psát až minutu potom, co dáte follow, takže minutu počkáte a mělo by vám všechno fungovat. Teďko už máme zapnutý chat, tady to máme, já to mám nachystaný a tady už lidi chodí a už je přesně vidět, co tady zkoušej a otevírají si shop a tak dále. Další důležitá věc je, že čím častěji budete na streamu, čím víc času tam budete trávit, tak tím víc bodů samozřejmě budete dostávat. Máme tady nastavený nějaký bodový systém a bodový systém je nastavený tak, že každých 5 minut získáváte 10 bodů a pokud máte předplatný, tak každých 5 minut získáváte 50 bodů. Předplatný koupíte úplně jednoduše, tady jak je gift sub, tak tady byste měli mít subscribe, to znamená, když půjdeme zpátky na chopstick, tak se můžeme podívat a bude tady subscribe, tady dáte subscribe, proklikne vás to a máte suba. Jenom bych chtěl upozornit, že na mobilu to nefunguje úplně dobře, ideální je to dělat na mobilu v prohlížeči, a nebo úplně ideálně, pokud máte nějaký notebook nebo počítač, tak na počítači se normálně přihlásit a tam je to úplně nejjednodušší. Pokud byste chtěli mít víc bodů, tak je tady samozřejmě i možnost, že pokud chcete body, tak za každý darovaný sub, který někomu darujete, máte 500 bodů. To znamená, daruješ 5 subů a dostaneš 2500 bodů, který právě pak můžeš tady uplatňovat v tomto shopu. Toto je tedy shop, ve kterém si můžete vybírat odměny. Máme tady, přidám si tě do přátel ve Fortniteu, 200 korunovou paysafe kartku, dárkový poukaz do Jimbeamu, což je vlastně můj sponzor. Máme tady VIPčko, máme tady gifty do Fortniteu, máme tady Battle Pass a mám v plánu sem přidat další a další věci. A brzo se v tomto shopu objeví i komponenty k počítači, to znamená nějaká grafická karta, myš, klávesnice, podložka, můj merch, který by měl vyjít v listopadu a další věci. Takže tady máme vlastně shopíček a pokud by tady byl nějaký fakt jako týpek, který našetří milion těch věrnostních bodů, tak za ním přijedu, dám si s ním trénink, pokud bude chtít ve fitku. A jdeme na bicáky. Pozvu ho na jídlo a užije si normálně celý den s Fitmanem. Takže tenhle ten shop je zatím v tomhletom stavu, ale počítejte s tím, že tady přibydou další našlapaný věci. No a budete se ptát, Fitmane, jak se dostanu do toho shopu? A já vám řeknu, je to úplně jednoduchý. Budete ke mně na stream, tady dáte chat, napíšete vykřičník, shop, vyskočí vám odkaz, kliknete na odkaz a jste automaticky v tomto shopu. Dále se mě lidi hodně ptají, jak zjistěj, kolik mají vlastně bodů. To je samozřejmě taky hodně jednoduchý. Napíšete vykřičník points a ukáže vám to, kolik máte bodů. Mě to ukazuje, že mám nekonečno, protože je to můj stream. Samozřejmě tady se můžete všimnout, že tady už lidi koukali, kolik mají bodů a tak dále. Chtěl bych vás varovat před jednou věcí, dávejte si pozor, módové to hlídají, já to hlídám. Nespamujte ty komandy do toho chatu. Pokud přijdete, podívejte se do shopu, ale můžete se podívat jenom jednou. Pokud někdo před vámi napíše vykřičník shop, tak to vyhodí odkaz, který je stejný úplně pro všechny. A na ty pointy se nemusíte koukat 10x za hodinu. Stačí se podívat jednou, pokud přijdete na stream a pak si jenom počítat, kolik zhruba máte. Ono, na rovinu říkám, že ten bot nepočítá ty odměny hned po těch 5 minutách, ale
třeba po hodině se to aktualizuje a přičte vám to všechny body za celou hodinu. Takže vás poprosím, nespamujte všechno, tady v chatu máte i to, jak to vlastně funguje a tak dále. Pokud byste samozřejmě nevěděli, jak tohle funguje, tak na počítači je úplně jednoduchý, když si jedete semka dolů, dáte about a tady máte veškeré informace, máte tady informace, co mám za počítač, máte tady informace, jak získáváte body, kolik bodů získáváte a ještě bych chtěl dodat, že pokud máte předplatný u mě na Kiku, tak máte dvakrát větší šanci, že vás vylosuje bod do hry se mnou. Tady to většinou tak funguje, že lidi píšou, napíšou vykřičník FN, stačí to napsat pouze jednou, když řeknu, ať to píšete a pokud máš předplatný, tak máš dvakrát větší šanci, že si se mnou zahraješ. Tím bych chtěl právě i říct, že pokud tě nevylosuje bod, tak máš vždycky 100% šanci, že si se mnou zahraješ, protože ti stačí si našetřit tady bodíky. To znamená, že pokud chodíš na moje streamy, je 100% šance, že si se mnou zahraješ, že si připíšeš 200 korun, že budeš mít battle pass, že si můžeš koupit předplatný VIPčko v chatu, anebo dárkový poukaz a další věci, které jsou v tomhle tom shopu. Takže si myslím, že takhle jsem jednoduše vysvětlil, jak koukáním na můj stream můžeš v podstatě vydělat peníze, dalo by se říct. Já si myslím, že nemá cenu dál protahovat tohleto video a rovnou vám řeknu, co musíte udělat proto, abyste se zapojili do giveaway o PlayStation 5. Je to úplně jednoduchý, nejjednodušší podmínka, která tady asi může být, a je to odběr se zvonečkem na tomto channelu a to je všecko. Pokud dáš odběr se zvonečkem, koncem příštího měsíce budu losovat jednoho výherce, kterýmu koupím PlayStation 5, přijedu za ním, uděláme z toho video, zahraju si s ním Fortnite, no a zažije se mnou, myslím si, že pár hodinek strávíme tím, než to všechno nastavíme a dáme dokupy. Takže pokud chceš vyhrát PlayStation 5, nezbývá nic jiného, než tady zanechat odběr se zvonečkem. No a můžeš samozřejmě zanechat i nějaký pěkný komentář, pokud se ti takovýhle videa líbí. No a budu se na tebe těšit, až dorazíš na můj stream a budeš si šetřit bodíky do shopu, který tady máme. Děkuju za zhlédnutí tohohle videa, budu se na tebe těšit na streamu a u dalšího videa. Měj se hezky, přeju ti krásný den a vidíme se. Petardy brosky.